Spletl jsem se! Spojuji, čekejte, prosím. Plechovkový hovor pro pana Šmudlu. V Jupivoodu došly banány? Opice bere amok. Hilda v královnině klobouku dělá opici? Účet, prosím. Musíme ty opice dostat z města. Hepčí, jak se chytá opice? Vylezeš na strom a děláš banán. Větší hloupost jsem snad v životě neslyšel. Nám snad vážně straší ve věži. Nebojte, kluci, vezeme banány. Hej ho, dej mě dolů, pust mě! Královna volá. Tak zatím, rejpale. Promiň, došly nám banány, banánko. Ještě, že mám zmrazené banány na dřívku. Promiňte, To se divím, že jste tady zase. jde totiž o to, že nechci jen trůn, co na něm sedíte. Chci vaše království, dáte mi ho, že? To je bláznovství, že, banánko? Ne, mám mu dát království? Ano. Ne, není to žádný starý král. Nech mě, ptáku. Chmur mračoun. A v klobouku nemáte opici. To je Hilda Mračounová. Chmure, pomoc! Jste v pořádku, královno? Ano, díky sedmité a banánce. V opice vážně nemusím. Já nevím, už jsem si zvykl. Hi ho, nepočítej, hi ho, sedmičku vítej, hi ho, koukej se koukat, čas je na sedmté. V Jupivoodu tam jsou doma, bim bam zvon je na hrad volá, královnu i její srdce zlaté, vždy chrání sedmté. Hi ho, smějou se ňaf ňaf, hi ho, zlobí se bav bav, hi ho, volej zas nahlas, čas je na sedmté. A koukej na sedmté.